místa, připravte se. Pozor. A běží nám Tatobity a Bosko. Poslední družstva z prvních pokusů v kategorii starší. Bosko je venku skádě, Tatobity taktéž. Voda u Bosko a teď i Tatobit. Bosko hotovo. No lejte pěkně proteno. A Tatobity taktéž. Takže Bosko, pardon, od Tatobity 20,8 a Bosko 17,90. Takže velice pěkný pokus Bosko.